bylo pro mě zásadní setkání s japonskou kulturou, zejména s fotografem Nobuyoshi Araki a s technikou japonské bondáže Shibari. Líbilo se mi, že Japonci vnímají bondáž jako disciplínu erotickou, ale zároveň i uměleckou. Při japonské bondáži se na těle vytvářejí pomocí speciálních smyček, takové jakoby ornamenty, které mají jak dekorativní, tak zároveň i nosnou funkci, což se mi na tom hrozně líbilo. Důležitá je i poloha těla. A stejně jsem se snažila pracovat s tím svítidlem. Líbí se mi určitá spontaneita, určitá improvizace při tom vázání, kdy ta instalace vzniká teď a tady. A podobně jsem se snažila pracovat i s těma svítidly. Začala jsem se vytvořit takový jakoby modulární systém, kdy lze přidávat ty kusy skla a lze i odebírat. A to svítidlo nikdy nevypadá stejně, vždycky to vázání se liší. I vlastně na mě, kdy ta instalace je jakoby u konce, kdy to svítidlo je hotové, kdy je perfektní. Ráda používám sklo jenom opravdu v křišťálové podobě a něco k němu přidávám. Sklo samotné přestalo stačit a i pro mě materiál příliš chladný, nepříliš emotivní a proto ráda používám kůži, ráda používám kožešinu, materiály, které ty emoce v sobě už nesou. Studentka Katka Handlová patří určitě k těm nejtalentovanějším studentům, který mám nebo jsem měl. Já studenty všeobecně učím, aby balancovali na hranici mezi designem a volným uměním, což přesně Katka splňuje, protože vždycky ve své práci má precizní zpracování duchu nových trendů, ale zároveň jsou tam silné emoce osobní. Světla, které díky Precioze realizovala, mají vynikající estetickou hodnotu a zároveň jsou i dráždivá a mají v sobě napětí. Jmenuji se Kateřina Handlová a vytvořila jsem kolekci svítidel Tide of Romance.